Takže dobrý den, já jsem moc rád. Dobrý. Já jsem moc rád, že se tady sešla taková veliká skupina lidí a máme na to povídání půl hodiny, což není moc. Já jsem většinou schopnej o tréninku zvířat mluvit hodiny a hodiny a hodiny a hodiny a hodiny a hodiny a hodiny. A to prosím vás proto, protože to, o čem mluvím, ty hodiny a hodiny, to je především metodika. Trénink zvířat dneska jako takovej je jakási věda, odbornost, která se vytváří už skoro 100 let, byť do Čech dorazila relativně pozdě. Ale dnešní to téma je mystery a mystery pro mě znamená ten okamžik toho nějakého spojení, toho, že víte, že si v tu chvíli rozumíte s někým, koho od vás dělí bariéra toho, že on neumí mluvit, vy mluvíte to, že jste úplně jiný živočišný druhy a to, že třeba vás i dělí nějaká skutečně fyzická bariéra typu mříž, sklo, nějaká větší vzdálenost. To je věc, ke který se jsme schopni dostat, pokud si dobře osvojíme, alespoň v základech tu metodiku a pokud zároveň jsme schopni pro ten okamžik se trošku oprostit od toho, že člověk je pánem světa a pánem tvorstva a takový podobný kraviny. Uvědomujeme si, že to zvíře nikdy, že tyhle ty teorie o tom, že člověk je pánem světa, skutečně neslyšelo, ale začnete k sobě přistupovat jako dva partneři, kteří spolu vedou rozhovor. Proto i vlastně všechno, co dělám, dělám pod názvem, pod logem trénink je rozhovor. A já jsem si připravil několik videí a já si myslím, že když se nám podaří pustit první, tak je to takový hezký příběh o tom, jak se dá komunikovat s partnerem na druhé straně bariéry, který ho od vás dělají miliony let evoluce. Já posím o toho ledního medvěda a budu chviličku sticha. V roce 2008 pobýval v Zoo Praha samec ledního medvěda se silně rozvinutým zlozvykem stereotypního chování. Až 7 hodin denně se vydržel jen kývat a kývat u skla. Nezajímaly ho hračky, návštěvníci. Proto jsme s medvědem zahájili trénink, který měl jeho stereotypní chování eliminovat. Trenér zvířat František Susta za medvědem přibližně 2x denně 4 dny v týdnu chodil. Snažil se podporovat medvěda zvláště v plavání ve vodě, protože tam se kývat nemohl. Medvěd se brzy naučil následovat bílý kbelík a chovatele v typicky pruhovaném oblečení. A medvěd tam dneska skáčela poprvý. S medvědem jsme navíc začali komunikovat pomocí baterky, která když zasvítila, dávala mu signál, teď je to správně. Časem jsme se naučili i několik cviků. Dotyk, ponor a výskok. Jako odměny dostával medvěd kousky ryb a zeleniny zamražené v ledu. A byly dny, kdy jsme si prostě jen tak hráli. Každé cvičení netrvalo obvykle více než 10 minut. Co ale bylo nejcennější, že si medvěd po každém tréninku ještě asi půl hodiny hrál sám. Vytahoval ze dna bazénu hračky, kterých si předtím nevšímal, potápěl se, vyskakoval nad vodu. Asi po půl hodině se pak obvykle vrátil ke svému zlozvyku. Za několik málo týdnů tréninku jsme si všimli, že doba kývání během celého dne se zkrátila přibližně na polovinu. Medvěd byl také mnohem všímavější ke svému okolí. Začal se bavit například tím, že strašil psy návštěvníků. Pozoroval dospělé i děti s kamerou, která mu pravděpodobně připomínala baterku. Dnes už je tento lední medvěd zpátky ve své zoo. Tréninkem jsme nedokázali jeho chování změnit, ale ukázali jsme mu, že existuje mnoho zajímavějších činností než jen kývání se u skla výběhu. A hlavně, vytvořili jsme společný jazyk mezi medvědem a chovatelem, kterým jsme mu mohli kdykoliv říct: medvěde, přestaň s tím zlozvykem a pojď si hrát. Tak, to děkuji.
Tohle je jedno z oficiálních videí zoologické zahrady v Praze, které se dá najít na jejich webovkách v části, která se jmenuje Zvířata se učí. Ale pojďme si tady k tomu, co se tady teďka proběhlo, říct několik slov, o co tam vlastně šlo. Ta stereotypie, o který je tam řeč, to je v podstatě zlozvyk zvířat, který my zvířatům do hlavy nevidíme, ale tak vycházíme z toho, že je to způsob, kterým to zvíře se odpoutává od světa okolo sebe. S tím světem okolo sebe má nějaký problém. Ten problém může být nejrůznější. Buď to třeba to, že mění každého půl roku lokalitu, ve který žije. U toho ledního medvěda je k tomu dobrý důvod. On dělá takovou fatální chybu, že kamkoliv přijde tam oplodní medvědici, ona potom zabřezne a v tu chvíli, jakmile se čekají mláďata, tak není prostor na samce, ten samec musí putovat jinam, tam zase udělá tu starou chybu a tak dál a tak dál. Ale jsou i další možný důvody, které tohleto zvíře k tomu můžou vést. Může to být třeba rychlé střídání podnětů za sklem, může to být nějaký problém se zvířetem přímo v tom výběhu, vůbec to nemusí jít od člověka, může mít prostě problém s tím zvířetem. A jestliže vznikne stres, který mu neumožňuje usnout a zároveň mu neumožňuje někam předtím ustoupit, jediný způsob, který třeba to zvíře může vymyslet, je, že chodí v kruhu, že se takhle kýve, že si rozmazává svět kolem sebe, že je to něco podobného jako třeba buddhistický mniši dělají dynamickou meditaci a s takhle kejvou několik hodin při modlitbě. To zvíře přitom odchází psychicky do hloubky do sebe a může se tím ve výsledku až sebe poškodit, protože vlastně jako tu odměnu nachází sám v sobě a přestává ho třeba i zajímat, že už třeba ho bolí packy, že už si odrovnává zdraví, že třeba ten den nežral a podobně. Je to dneska naštěstí v zoologických zahradách moderních zoologických zahradách už velmi vzácná věc a taky je potřeba odlišit pravou stereotypii od nepravý. Nepravá stereotypie je, kdyby ten medvěd začal dělat to samý v okamžiku, kdy chovatel začne krájet ryby, on ucítil ve vzduchu krev a začal se kejvat, aby mu to už někdo konečně hodil a za 2 hodiny mu to hodí a tím pádem on si vlastně vykejval žrádlo. To by bylo nepravý. Tohle byla pravá. A my jsme spolu vytvořili nějaký komunikační systém, který nejprve mířil k odměnám, to znamená k nějaký motivaci zvnějšku. Ale medvědovi dal prostor k tomu, aby našel motivaci uvnitř. Aby zjistil, že vlastně je úplná blbost obracet se sám do sebe před tímhletím světem, že tenhle svět může být mnohem zajímavější. A že začal hledat věci a čekat na věci, které z toho vnějšku přijdou a že tenhle ten svět pro něj začal být zajímavější. Pojďme ale od tyhle filozofie skutečně k metodice. Mezi mnou a tím medvědem tam je několik komunikačních prvků a ten absolutně nejdůležitější prvek, který mu se odborně říká terminant bridge, tedy signál, který říká, teď to bylo správně a skončilo to, dostaneš odměnu. Já vždycky říkám dětem ve škole, že to je jako když dostanou jedničku. A nebo že to je jako když říkáme ano, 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 ano. Celá ta naše komunikace s těmi zvířaty, zvláště s těmi divokými v zoo, je vlastně o tom, že my jim skoro nikdy neřekneme ne. Oni mají vždycky jenom ano, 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 a nebo pauzu. A to je všechno. A tohleto slovo ano, když je dobře zvládnutý, tak nám umožňuje úžasné věci. A já bych si ještě dovolil jedno video a to bych poprosil o tu hyenu. Tam je hyena odběr krve. Tam už nejsem já, u nás je celá komunita trenérů zvířat po světě a vzájemně si poskytujeme videa. A tohle je v zoologické zahradě v Denveru, tohle je hyena, tady má čumák, tohle je krk a ta hyena na druhé straně mříže udělala tzv. Noustač, tedy čenichem se drží na dlani chovatelky a bude stát tak dlouho, dokud veterinářka nenasadí kanilu do krku a neodebere krev. Poté se musí ta rána zatáhnout, pak se ozve píšťalka, což je ten bridge, a říká, teď to bylo správně a v tu chvíli hyena končí. Dá se to spustit? Že hyena drží. Krev je odebraná, teď se musí zatáhnout ta ranka. Že ona tam drží prst, dokud to teče, dokud se to nezatáhlo a hyena pořád stojí. Není tam jakkoliv přivázaná, není tam nic, hyena prostě stojí a čeká na tu píšťalku, co se stane v okamžiku té píšťalky. Tak a v tu chvíli se ta hyena jde pro odměnu.
Nicméně, já dost často v zoologické zahradě, nebo ne dost často, z začátku jsme čelili takovým argumentům, kdy se říkalo, jo, tak to je jasný, ty je máš všechny vyhladovělý a když potom tam vlezeš s pytlíkem piškotů, tak oni pro tebe skočí salto, to prostě jako to znám, tady máš spoustu zvířat, co by prodali za žrádlo vlastní mámu a podobně. Vždycky říkám, tak schválně zkus to, tamhle je ohrada, tamhle je výběh, v něm je 5 makaků, velkých opičáků, dej jim jeden den hladovku a zítra tam vlez s pytlíkem piškotů. Schválně kdo z vás skočí to salto, jo? Ono totiž, i tahle hyena, kdyby byla hladová, tak vám neudělá tohle. Kdyby byla hladová, tak neodpoutá oči od zdroje potravy. Kdyby byla hladová, bude vás nenávidět. Nebudete ten hodný partner na druhé straně, který nabízí šanci vydělat si. Ale budete ten syčák, který tady dělá nějaký okolky se žrádlem a akorát jí vydírá. Pro nás je důležité, aby jsme byli ty partneři. A pokud mám být partner, nemůžu toho druhého vydírat žrádlem. Můžu ho odměňovat, můžu ho motivovat, ale nemůžu z něho dělat chudáka, který trpí nedostatkem zdrojů a já ho mučím, že mu to dám teprve, až na něco přijde. Musíme být schopni se k sobě nějakým způsobem zblížit a dostat. Bylo mi řečeno, že jste prej kreativní a hraví, zvlášť po ránu. A já mám takovou nabídku. Jo? Nabídka je vynikající. První věc, v tréninku zvířat se velmi často pro tu informaci bridge, teď to bylo správně, dostaneš odměnu, teď jsi to dokázal, tak se používá takzvaný clicker, což je tohle zařízení. Když to cvakne, tak to prostě cvakne, no to je celý. A když to zvíře správně naučíte, co to znamená, tak v tu chvíli ukončuje chování. Jste potom schopný tím klikrem ho dostat k nejrůznějším věcem. Takže já nabízím jeden klikr a pak nabízím ještě od potravu, a to buď to arašídy, a nebo rybičky, což je příhodný, protože nejvíce častný, protože trénink pozitivní poslání vzniklo zvláště na lachtanech a delfínech, takže ty rybičky jsou typický. Pro dobrovolníka, který se na chviličku dostane do role zvířete a na kterém budeme schopni ten dialog vysvětlit. Tak, já ho nebudu mučit, jestli se na to někdo hlásí dobrovolně. Nikdo jo. Proč, kdože? Výborně, super. Takže odkud přichází dobrovolník? Super. Dobrý. Tak, moje první otázka musí znít. Dobrovolník tady musí být fakt dobrovolně. Fakt jste se přihlásil dobrovolně? Výborně, tak jo. A já vždycky říkám, že ten trénink je rozhovor, který se skládá z 5 slov. První slovo říká zvíře a říká, já chci práci, já chci něco dělat. Já musím dát prostor k tomu, aby vyjádřil, já chci něco dělat. A to byste vyjádřila, což je super. Na to člověk přichází s odpovědí, říká, tady tu práci máš. Zvíře říká, pracuju. Člověk říká, bylo to správně a potom přijde odměna. Nicméně, tenhle ten rozhovor se ve skutečnosti staví od konce a staví se od té odměny. A to znamená, že my se nejdřív musíme domluvit na odměně. Ať to nemusím rozbalovat v obojí. Co máte radši? Rybičky, výborně. Tak. Já si tady dám takhle ty rybičky. A já je nechám v tom sáčku, nicméně si to tady dám do té zcela sterilní kapsičky, kterou jsem vymejval před akcí. A vy jste živočich naproti mně. Já tady mám nějakého živočicha a protože projevil zájem o rybičky, tak já mu dám jednu rybičku. Chutná? To je fajn. Tak, já dám druhou rybičku. Tak. Fakt chutná? Dobrý. Tak já dám třetí rybičku. Tak. Prosím vás, řekněte mi, už dělá něco, už dělá nějaký chování, za který odměňuji dobrovolnici? No, dělá. Ono to nikdy není, že nedělá žádný chování. Dělá. Stojí metr přede mnou a vyjadřuje zájem pracovat. Tím, že se na mě dívá, nesnaží se uhnout pohledem, vypadá, že by jako jsme skutečně mohli pracovat. O ty rybičky doufám, ten zájem skutečně má. U některých zvířat je to složitější, oni občas to jedí, protože mají pocit, že je to jejich povinnost, ale tady doufám, že ty rybičky
Ale jo, logicky jo. A tím pádem krok, který se jmenuje odměna, pravděpodobně už máme. Ale teď bychom potřebovali vytvořit ten bridge. Já teď udělám tohle, že kliknu na clicker a dám odměnu. Tak. Počkám si, až to živočich dojí. Vypadá soustředěně. Kliknu na clicker, dám odměnu. A teď, co se týká toho clickeru, hejte, prohlídla jste si, jak to vypadá ten clicker? Až teď. Dobrý, dám odměnu a já jsem si ověřil, že ten clicker prozatím nedává tu informaci, kterou má. Takže já to teď udělám ještě jednou, kliknu na clicker a teď už bylo jasný, že ji dává. Kdo se díval z téhletý strany, řekněte mi, co udělali oči dobrovolnice ve chvíli, kdy jsem kliknul. Jo, já jsem udělal tohle. Já jsem odvedl pozornost na clicker a když jsem klik, tak ty oči sjeli na ty rybičky. Takže my už tady máme reakci, clicker, rybičky, je tady něco na pomezí podmíněného reflexu, když to klikne, přijde rybička, ale prozatím máme jediné chování, že živočich stojí metr ode mě, což není to všechno, co bych já potřeboval a potřebuji vytvořit nějaké jiné chování. Já teď budu mít prosbu. Řekněme, že teď máme ještě šanci se domluvit, byste mohla ty ruce jenom takhle spustit, výborně. Tak, a protože živočich mi doufám věří, tak já už si dovolím tohle. Já se dotknu, kliknu a dám odměnu. Jenom si pro jistotu zeptám, pořád chutnají rybičky? Dobrý. Kdyby nechutnali, tak si musíte představovat, že chutnají. Že to je důležitý. Že teď je strašně důležitý, jestli vám chutnají rybičky, protože já se znova dotknu, kliknu a dám odměnu, pardon. A co ten kliker říká? Říká jenom to, že živočich dostane odměnu? Ne, říká taky, že dostane odměnu, protože kliknu to v okamžiku dotyku. A teď je důležitý, abyste o tu rybičku fakt stále, když tak si to nějak sugerujte, protože já jsem takový darebák, že se ještě nedotýkám, skoro jsem se dotknul, ale nedotknul. Jak získá živočich rybku? Výborně. Tak. A pokud živočich pořád stojí o rybku, tak teď udělám tohle. Super. Paráda. Super. Tak. My už máme chování a ten kliker nám říká, přijde odměna, protože si to živočichu udělal správně. A teď si všimněte, on je úplně jedno, jestli já jsem silnější nebo slabší než ten živočich. Je úplně jedno, jestli je mezi náma bariéra nebo ne. Je úplně jedno, jestli já mám na něj nějakou oprať nebo nemám. Protože ten živočich zatím všechno udělal svýma svalama, svým pohybem a se svým vědomím, že opravdu já vím, že se pohybuju. Jestliže bych cvičil třeba koně tím, že ho budu mít na opratě a vodím ho dokola, tak ten kůň nemusí zdaleka vědět, že chodí dokola. Ten kůň prostě jenom vyhověl mýmu tahu. Prostě jenom udělal to, že já ho někam vleču, já to vlastně odmakal za něho a on mi vyhověl. V tomhle případě ten živočich se snaží a něco nabízí. A teďka prosím vás, za normálních okolností bych teď byl šťastný a tenhle ten trénink by skončil a pokračovali bychom zítra. Ale já bych to potřeboval dotáhnout ještě k něčemu. Teď naprosto upřímně, chutnají ty rybky nebo ne? Jo? Tak budeme předstírat, budeme jenom předstírat, že vám je dávám a pak vám dám jako bonus na závěr, jo? Protože zase je blbý vás tím mučit, to by to nefungovalo. Já mám něco super skvělého tady. Teď takhle zvednu tu ruku. Živočich tam... Dobře, my jsme si povídali, mezi tím jsme zapomněli. Odměna. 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 Otázka. Já mám ruku nahoře, přesto vy už máte ruku dole naprosto spokojeně. Proč? Proč se živočich nepokouší po kliknutí dosáhnout na tu ruku dál a splnit moji vůli? Tak, protože já jsem kliknul a to znamená, že je splněno. Dostaneš odměnu, protože jsi udělal správnou věc a dál už nemusíš pokračovat. A mojí vůli, moje vůle je tomu živočichu úplně ukradená. Protože ten živočich pracuje na základě svojí vůle, já jenom řídím jeho vůli někam. Jo? To není o tom, že já jsem tady pán tvorstva a king a já ti to vnutím. Já nabízím příležitost a ta příležitost právě teď byla využitá. To znamená, že jakmile to klikne, živočich už dál nemusí pokračovat, tím pádem se můžeme dostat k tomuhle. Dobře.
došla chuť na rybičky. Tak já začnu se skutečnýma. Chutnají rybky nebo ne? A teď si jenom představme, že je to dobrý, abychom to dohráli, jo? Hurá! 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 A teď mám něco fakt jako hodně dobrýho, jo? Hurá! Pozor, byl tady jakýsi náznak, ale nebyl dostatečný, takže já to se vrátím o krok zpátky. Hurá! Hurá! Výborně! Odměna! Hurá! Výborně! Sice nám tady vznikla drobná pověra v tom, že živočich začal používat obě ruce místo jedný, ale to bychom vypilovali. A já jsem skutečně do jednoho tréninku vrazil něco, co by vzniklo, řekněme, dva až tři pětiminutové tréninky. Za to vám děkuju a tady máte ode mě, to si pak pozbírám, rybičky. A tady máte ode mě ten slíbený klikr, my bychom vám mohli zatleskat. Tak, všimněte si, že tam nastalo několik důležitých okamžiků, kdy bylo potřeba si uvědomit jednu věc. Nemůžeme si jako lidi, protože nemůžeme si jako lidi vyprávět o tom, co chceme. Jediný spojovací okamžik mezi náma je klik, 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 teď to bylo správně, teď to bylo správně, teď to bylo správně. Když to živočich nedokázal, když nebyl dostatečně dobrý, byla moje reakce jaká? Nestane se nic, ten živočich se vrátí do té původní pozice a já ho nechám říct, jsem připravený. Bylo vidět, že živočich v druhé polovině tréninku už nebyl připravený, už mě měl plný zuby a v tu chvíli je ideální skončit. Ale kvůli vám jsme to teda dotáhli, domluvili jsme se jakože. A třetí věc, za celou dobu to nebylo o mojí vůli. Za celou dobu to bylo o tom, že já musím citlivě číst vůli jeho. Musím být schopný číst jeho schopnosti, odhadnout toho, čeho on je schopný, a tímhle tím signálem, teď je to správně, teď je to správně, teď je to správně, ho na té jeho cestě někam vést. Z toho důvodu já říkám, že pozitivní trénink je sice na jednu stranu metodika, složitá, rozvinutá metodika, s mnoho a mnoho výzkumů se na tohle to dělalo, ale na druhou stranu je to určitá jakoby cesta myšlení. A je potřeba si v tu chvíli uvědomit, že já jako člověk, abych dokázal být dobrým, ne dominátorem, ale vůdcem tomu tvorovi před sebou, tak nesmím si myslet, že jsem víc než on. Nesmím si myslet, že já svou obrovskou silou ho někam dotlačím, pokud jste v zoo a to, co je před váma, je třeba 400-kilový tapír, tak prostě nemáte šanci ho tou silou někam dotlačit. Nebo máte, pokud si vezmete nějaký donucovací prostředky, ale dosáhnete jenom toho, že se vás bude bát. Nedokážete ho naučit třeba, aby jako otevřel pusu a v ní čekal nebo zvednul končetinu a nechal si ji ošetřit. A musím slevit ve své hlavě z příběhů, to znamená z věcí, které jsem si vymyslel, protože to zvíře ty příběhy nečte. Musím slevit dokonce i z toho, co jsem si přečet v těch knihách, protože když já si přečtu tisíce knížek, to zvíře si nepřečte ani jednu. Všechny ty knížky, všechny ty věci, co já mám v hlavě, mají mě pomoct k tomu, abych správně aplikoval metodiku. Ale ve chvíli, kdy stojíte proti sobě, tak jste jenom teď a tady. Není minulost, není budoucnost, je jenom teď, přítomnost, současnost. Právě teď jste si dva rovný a vedete spolu rozhovor. On říká, já jsem připravený, vy říkáte, tady máš šanci, on říká, pracuju, vy říkáte, udělal jsi to správně a na konci je odměna. Protože mi ještě furt nikdo nesignalizuje, že jsme vyčerpali čas, tak já budu mít nebo jsem to přehlíd. A tak já vám pustím dvě videa, kde jedno bude složitější komunikace se živočichem a tam to bude zase od kolegu z Ameriky s gorilou, prosím, jo? A na začátku zastavíme a vysvětlím, o co tam jde. Tak, tady máme gorilího samce a na druhé straně za tou mříží je chovatelka. Ta chovatelka používá klikr jako signál, teď to bylo správně, teď si to dokázal, ale má i několik dalších signálů a jeden z těch signálů dokonce není ano, ale ona říká ne, tohle už jsme dělali. Ale není to ne, máš průšvih, je to jenom seš na špatné cestě, zbytečně si marníš energii. A hrajou hru, který se říká ukaž mi něco nového. Jo, ukaž mi něco, co jsme ještě nedělali.
vyloženě taková hra mezi nima a všimněte si, jak ta gorila je strašně kreativní. Přijde to asi jako po 10-15 vteřinách, předtím tu gorilu prostě jenom ukecává k nějakému veterinárnímu tréninku bez větší metodiky. Teď to pustíme. Hold it. Good job. Other shoulder? The other one. The other shoulder, please. Hold it. To je to úžasné na těch lidoopech, že oni se dají prostě ukecat, jo, takže i bez větší metodiky k něčemu dostanete nakonec, ale... But sometimes they play a game too. Show me something new, show me something different. He has to come up with something he has not been trained to do. And he's a teď to přijde. Ukaž něco nového. To už jsme dělali. To už jsme taky dělali. Teď on přemýšlí. Výborně. Ještě jednou. To už jsme dělali. To už jsme taky dělali. A teď mu přemýšlí. Výborně. Tohle to už je opravdu jako dialog a tohle to už není jenom o těm žrádle, který mu dáte, ale to už přecházíte na vnitřní motivaci. Tady už je to o tom, že to zvíře to skutečně s váma s největší pravděpodobností baví a největším takovým jako metou dobrých trenérů zvířat a dobrých trenérů mořských savců je, že třeba odcvičíte jedno celé vystoupení s delfínem, který je 20-minutový bez jediný ryby, protože za celou tu dobu ho odměňujete tím, že na něj cákáte vodu a jásáte a děláte hračky a podobné kravinky a třeba ty ryby budou až potom, až to skončí. Vzadu, ale že jeho to s váma prostě baví. To je jeden z těch nejúžasnějších okamžiků, kdy zjistíte, že ono toho to, že on ty ryby už ani nechce, on to plive, ale jako pokračuje s váma, protože je to prča. A druhá taková úžasná věc pozitivního tréninku je, že překlápí aktivitu a zájem na stranu toho trénovaného subjektu. Když vy ustoupíte z role toho dominátora, siláka a jste jenom ten vůdce, který je následovaný tím živočichem a živočich za váma jde na svoji vlastní vůli a je a vy mu jenom nabízíte možnosti, tak najednou dosáhnete věcí, které byste jako silou třeba nedokázali. Já poprosím poslední video a to jsou ty děti, co tam jsou. Jo, já to vysvětlím. Zastavím. Počkám. Tak, prosím vás, logicky to jsou moje děti. První dvě z mých dětí. My v červnu už nás bude 6 doma, ale tohle je asi 3 roky, možná 4 roky už starý video, který pojednává o prostě takovým ránu, taky Creative Morning. Jo? Sedíte u snídaně s dvouletou holčičkou a probíhá takový ten klasický dialog. Tady máš snídaní, sněz to. Ne! Jeli, sněz to. Ne! Dostaneš na prdel, sněz to. Ne! Budeš mít hlad. Nic jiného už nebude. Žádný sladkosti, nic. Ne! V tu chvíli souboj dvou vůlí, z něž tahle je silnější, že jo? A pokud to přehodíte jinak, uděláte to tak, že jejímu bráškovi dáte do ruky klikr. Do druhé ruky tu snídaní, kterou ona prozatím nechtěla jíst. A on jí dává úkoly, ona je plní a on jí kliká a odměňuje tou snídaní, kterou nechtěla. Tak najednou si všimněte, že to funguje, byť teda metodika není zdaleka dokonalá, jo? Můžeme. Chleba. Teď. Za chvíli za žirafy. Udělej žirafu, prosím vás, jo, přeložím. Ne, žirafu. Na dobrotu. Teď veka. Jako spousta věcí bys tam dala metodicky vytknout, jo. Udělej vlka. Tak a protože jsem na to samostatné povídání měl půl hodiny, tak si myslím, že tohleto převedení do praxe s lidmi, to, že my jsme na základě potom klikrového tréninku třeba s Joffinkou střihali nehty a dávali nechutné prášky a strhávali molusky a podobné věci, že dneska se ten clicker trénink dá využívat například při studiu, dělali se výzkumy při studiu mediků, při chirurgických dovednostech, jak ten medic se to naučí, když to jedete přes clicker trénink. Že jsem viděl v Americe, jak učili mexický imigranty v době, kdy tam ještě byli, že jo,
tím Trump něco udělá. Učili mexický imigranty, co neuměli anglicky, tak je přes kliker učili, co mají dělat ve fabrice. Protože prostě ten šéf fakt jako jim to neměl jak říct, tak jim klikal. Že tyhle ty možnosti existují a že to není jenom o tom, že kliknu, ale že to je o tom, že toho druhého přijímám, jaký jsem, dostávám se s ním na jednu loď, vedeme spolu rozhovor, i když neznáme společnou řeč, a dostávám se z role dominátora do role vůdce. Tak to si myslím, že je to nejzásadnější poselství a pokud vím, tak a ještě než teda by vyšla nějaká diskuze, pokud by byla, tak ještě upozorním, že mluvil jsem o tom, že trénink pozitivním posilováním je věda, tak tu vědu jsem rozepsal ve dvou knížkách. Jo. Trénink je rozhovor a trénink je v hlavě, pokud by o tom někdo chtěl vědět víc. Tak, předávám na diskuzi. Haló, ano, tak už jsem slyšet, dobrý. Máte vy nějaký dotazy na naše dnešní... Tam to byla rychlost. Já to po vás pošlu. Dobré ráno, můžu se zeptat, nebojte se, že vaše dcera potom nebude schopna komunikovat s jinými lidmi, když ji učíte tady tohle? Moje dcera komunikuje s jinými lidmi až, ale vy celkem jakoby dobře narážíte na jednu věc. Vy možná máte nějakou zkušenost s pozitivním tréninkem z kinologického světa. Já... Já totiž řeknu jednu věc. Pozitivní trénink, trénink pozitivním posilováním není o tom, že tomu živočichu lajnujete celý život a že mu všechno rozpočítáte na pamlsky 10 hodnot. Já když jsem před několika lety přešel vlastně, nebo vstoupil ze světa zoologických zahrad do světa kinologů, tak jsem se vždycky hrozně divil, proč pejskaři mi na ty semináře chodí v takovém množství. Jsem říkal, proč to, jako, když to přece je logický, co je na tom tak divného. Než jsem pochopil, že vlastně jako pejskařská verze clicker tréninku, která se tady razila jako první, bylo, že toho psa izolujete od okolí a kdykoliv ho pustíte z nějakého omezeného prostoru, tak máte připraveno na jeho trase, aby tam nebylo nikde žádný žrádlo, který by si vzal sám a rozplánujete mu všechny úkony na pamlsky a tak dále. Jenomže já si myslím, že tohle je verze, která dneska je překonaná a že při tréninku pozitivně potřeba myslet nejenom na ten pamlsek, který získá, ale taky na to, že ten živočík potřebuje takzvanou kontrolu. A do kontroly patří i schopnost komunikace s okolím, dávat mu nějaký prostor, že komunikuje, a proto já tak vždycky čekám, až on mi řekne, jsem připravený. Takže ono se skutečně podařilo některým lidem vychovat ze psů v podstatě nesamostatní zvířata, který se bez povolu ani nevyčůrají. Ale to není problém pozitivního tréninku. To je problém nutkavý potřeby toho člověka mít příliš velkou kontrolu nad tím psem a strachu, že to zvíře si samo neporadí. A něco podobného je s tím dítětem. Jestliže já se rozhodnu nad tím dítětem mít 100% kontrolu a budu jí za všechno v životě klikat, tak ona nebude schopná komunikace s okolím. Ale to samé se stane, i když nebudu znát clicker trénink a budu mít strach a budu jí se vším v životě radit a všechno v životě za ní dělat bude úplně stejná. Není to tady v podstatě o metodice, je to o nastavení toho rodiče. Já myslím si, že moje dcera tady komunikuje velmi dobře. My jsme to vždycky používali v podstatě jenom v krizových situacích a my tomu říkáme hra na chytrou opičku. Jo? A je to o tom, že když prostě ona kvičí, že dneska, že se bojí střihání nechtů, nebo když kvičí, že něco, tak to uděláme s tátou přes chytrou opičku. Tak jo. A není to o tom, kolik sní jogurtu při chytrý opičce. Je to o tom, že má se mnou dohodu, například, jestli teda mám prostor. Stříhání nechtů. To vypadá tak, že ona se bojí, je to popsané v té první knížce, ona se bojí a řekne, a kdyby jí maminka chytla a stříhala, tak skončí tím, že holčička se bude strašně bát a příště se nenechá chytit. Ale když takhle tam stoupnu s tou odměnou pro srandu a řeknu, tak teďka jenom položíš mamince ruku na dlaň a dostaneš odměnu. Položí, kliknu, dá ručičku dolů, dostane odměnu. A zjistila, že ji opravdu nikdo nezmáčkne. Tak teďka se maminka dotkne nůžkama. Položí, maminka se dotkne, kliknu, maminka dá nůžky pryč, ona dá ruku pryč. A teďka maminka zmáčkne, nedostřihne. Položí, maminka zmáčkne, nedostřihne, holčička se lekne, cukne a zjistí, že se nic neděje, jenom nedostane odměnu. Takže jasně, nikdo ji nezradí, ona ví, že jsou tady jistoty, že se stane opravdu to, co jsme si řekli. Dá ručičku zpátky, maminka se jenom dotkne, klik, dostane odměnu. A ona si vyzkouší, že nelžem, že to je pravda a že opravdu spolu komunikujeme. A za 2-3 střihání už to budete dělat bez jogurtu. Že to, co je pro ní důležitější, je ta kontrola.
Jo, není to o lajnování života pamlskama. Je to o tom, že zvířeti především dáváte kontrolu, vytváříte komunikaci a s tím dítětem je to stejný. Takže jako nebojím se, je to o tom, já naopak dělám to, aby ona se nebála. Super, děkujeme. Jsme se ptali, kdo má zvíře, jsme se mohli zeptat i, kdo má dítě. Ale jinak, no, pardon, jestli můžu, prosím vás, je tady důležitá věc, jo. Zase existují různý vědecký výzkumy, které já se snažím sledovat a tohle ten trénink pozitivní, komunikace skrze pozitivní posilování je opravdu ideální, skvělá na komunikaci mezidruhovou. Nicméně v živočišném světě i zvířat existuje jenom velmi málo případů, kdyby se zvířata vzájemně motivovaly pozitivně. Ve většině případů se motivují negativně, to znamená vytvářejí na sebe nějaký tlak a ten tlak pomine ve chvíli, kdy ten druhý vyhoví. To, že bych někomu nabízel za něco odměnu v rámci vlastního druhu, to se u živočichů děje v podstatě jenom při zástupních rituálech, kdy samci samičkám dávají nějakou předkousanou potravu a pak je oběhnou z druhé strany zatím a tak. Ale ve většině vnitrodruhově většinou funguje negativní motivace a je to i proto, protože ona je to trošku přirozenější, nepotřebujete po každý pamlsky a hlavně, když jsme součástí jednoho druhu, tak jsme schopní pracovat s tlakem natolik jemně a natolik číst toho druhého, že i toto lze, jo, takže jako nemyslete si, že abych svým dětem jenom klikal, já samozřejmě s nima pracuji i tak jako každý normální otec, konec konců, jako se 4 dětma v baráku, to fakt jako nejde s pamlskama. Máš někdo nějaký dotaz? Ještě nějaká ruku? Super, tamhle. Já jsem chtěl zeptat, jak bylo to video s tou ošetřování, pak tam bylo vidět, že i gorily, volský opice, nějaký náznak, aby se to zvíře připravilo na nějakou bolest. Má tato metoda limit? Jako já nevím, jestli je možný, že to zvíře bude mít ošetřenou ránu bez nějaký anestezie v tu chvíli. Yeah. Dneska existují metodiky, ale říkám, jakoby v tomhle tom jsou vůdčí mořský světy a trenéři mořských savců, který tohle se jako tlačí nejdál. A že dneska máme systémy, kdy třeba jakoby lachtan má otevřenou tlamu a spustí se mu sonda do krku bez jakýkoliv fixace třeba na 4-5 minut. Jo. A co se týká odběru krve, tak lachtan Melon v pražský zoo dělá už asi 3 nebo 4 roky. On to přesně naučil v době, kdy se nám narodila Žovka, takže hodně dlouho to, ne, Pašek, 4 roky. 4 roky to dělá. Takže přijde, nastaví ploutev, takhle na to kouká, dá se mu tam ta kanila, odebere se krev a dělá se to dokonce i v době říje, to znamená v situaci, kdy ten lachta normálně ani necvičí, kdy ani vlastně pořádně nežere ryby. Tak pokud už se to podaří zavolat, tak ten odběr krve už se udělá, proto taky pražský Meloun má jako jeden z mála lachtanů na světě, vlastně jako je to používaný k výzkumu a má celoroční řadu odběrů krve, co týden to jeden odběr. A je to na nějaký, je to prostě pro účely nějakého výzkumu a tam už do toho veterinářovi nekecám, jo. Ale zároveň tam je potřeba jakoby tu bolest trošku minimalizovat, to není o tom, že by se na něm vyžívali, tam je potřeba mít jako správný náčiní a tak dále a tak dále. S tou bolestí je to ale zároveň taky tak, že jestliže vy budete ten trénink dělat tak, že on pozná, že jdete k větší a k větší bolesti a že každý další pokus bude ještě větší bolest než ta předtím, tak se vám ten trénink pravděpodobně rozpadne. Tam se s tím musí opravdu jakoby jet citlivě. A do toho zároveň vstupujeme tím, že chovatel v České republice nemá právo porušit kůži toho zvířete, nemůže jít skrz. To může jenom veterinář a veterinář na ty nácviky nemá čas. Takže se to většinou potom dělá tak, že chovatel má k dispozici spoustu různých pomůcek, které způsobují větší nebo menší bolest, ale neporušují kůži, takže jako třeba peána, pinzeta, teď takhle jenom po škrábu a podobně. A dělá se vlastně kreativní množství různých pomůcek, které můžou být větší nebo menší bolest, on vlastně nikdy neví, co to bude. A tadyhle je potom jedno z toho. Jako to, že by se někomu bez anestéze, bez fixace zašívala rána, to se jako neznám, jo? To je fakt moc. Ale jakoby ty odběry krve, vykapávání očí, to se jakoby v řadě míst dělává. Zabrušování zubů u hrocha, když teda nejdete do hloubky, třeba San Diego dělá, že otevře hroch tlamu, oni tam hodí strunu a takhle jako dělají a během několika tréninků mu to prostě přejedou mimo tu inervovanou část. Ty možnosti jsou, ale je tam hrozně potřeba s ním komunikovat. A ten lachtan Melon v Praze, ten třeba má možnost, když je toho na něj moc. Než se zasune ta jehla, tak se udělá několik mezifází. A když ono některý ty mezifázy tu ploutev vrátí zpátky, tak se všichni zastaví, podívají se stranou
on se uklidní, ploutev tam vrátí a oni jdou v tom nácviku o krok zpátky a zase si ty mezifáze projedou. To znamená, on tam má možnost říct moment, nejsem připravený. Je to podle logiky takzvaného stresového trojúhelníku, která se popsaná v té první knižce, kde říkáme, že zvíře vždycky musí mít odpovědi na 4 otázky. Start, už jsem připravený. Stop, už je toho na mě moc, počkejte. Bezpečný místo, kde se ke mně nikdo nedostane, proto třeba u toho lachtana se normálně cvičí v přímém kontaktu, ale odběr krve se dělá v chráněném přes pletivo, aby on věděl, že přes pletivo se za ním nedostanem. A proč, jaký k tomu mám důvod. Start, stop, bezpečné místo a proč. 3 z těch otázek se ptají na kontrolu, jenom jedna je o žrádle. Ale to je jakoby hlubší. Jako limity určitě existujou, jo, ale je řada věcí, které se dělají a dělají se překvapivě a některé se dělají třeba i bez potravy, protože to zvíře není schopný žrát. Třeba jenom prostě za to, že tam je chovatel, který ho má rádo a vejská hodinu a oni tam dělají nějaké ošetření.